Dívčí skautský oddíl Zlatá lilie slavil v sobotu 25. září 20. Na jubileum pozval jak současné, tak někdejší členy, vedoucí a kamarády, aby společně zakrojili dort a zavzpomínali na doby, které v oddílu prožili. My tu dneska slavíme 20. výročí znovu obnovení dívčího skautského oddílu Zlatá lilie ze Zábřeha. Slavíme to vlastně tím, že jsme se snažili pozvat co nejvíce členů a lidí, co vlastně za celých těch 20 let mělo co dočinění s tímto oddílem. A vlastně hlavním cílem je takový to zaspomínat, znovu se sejít s lidmi, kteří třeba fakt zakládali ten oddíl nebo před 10 lety s ním měli co společného. Zaspomínat, pobavit se, zjistit, co je u koho nového, jak vlastně v tuto chvíli funguje oddíl. Historie tohoto oddílu se započala mnohem dříve. Už v roce 1968 vznikl dívčí skautský oddíl Zlatá lilie střediska Zábřeh. Srpnové události tohoto roku přinesly i zákaz činnosti Junáka. Poté vznikaly pionýrské oddíly. Ke znovu obnovení došlo počátkem 90. let. Tam stálo mnoho lidí, kteří se nějakým způsobem vlastně domluvili, protože původně byl oddíl založen v roce 68 a pak vlastně byl znovu obnoven v roce 1990. Byly doby, kdy jsme měli víc členů, v tuto chvíli máme zhruba 15 dětí do věku nějakých těch 15 let a 5 funkčních vedoucích. Činnost je velmi rozmanitá, od různých tvořivých věcí přes takové ty tradiční skautské a tábornické dovednosti, jako je vaření jídla na ohni, poznávání přírody, určování stromů, rostlin a tak podobně, tak přes různé jakože hry jenom pro pobavení, anebo kterými se vlastně celkově snažíme rozvíjet a obohatit život dětí. Vyvrcholením oslav bylo slavnostní zakrojení dortu. Během sobotního odpoledne se do klubovny oddílu v Rudolfově sjížděli někdejší členové a vedoucí. Řada z nich žije nyní daleko od Zábřeha, ale oslavu dvacetin si nenechali ujít. Já jsem ve Zlaté lilii působila asi 94, 95 až 2000. A ze začátku jsem pomáhala v kuchyni, pak něco, když potřebovali s programem, ale spíš pořád v té kuchyni jsem se motala kolem těch dětí. Moc ráda na to vzpomínám. A musím říct, že mi ty děti vracely všechen ten čas obětovaný, všechny ty starosti s přípravou pak kuchyně a zásobování, tak mi to vracely takovým moc hezkým dětským způsobem, to tím přátelstvím. Už ty malý skoro nepoznávám, nebo teda vlastně vůbec už je neznám, ty malý. No a ty starší, ty se ke mně pořád hlásí. A je pro mě zajímavý i podívat se na ty fotky v kronikách.